nevím, právě vaši instituci, že jste začala živě vysílat, tak je, tak tak já se živě vysílám. Tak já počkám. Ahoj, ještě zvláštní. Ahoj kamarádi, a vy noví kamarádi. Hezký. Ahoj. Tak já zdravím všechny followery československé Vogue. Já jsem hrozně ráda, že jsem byla taky oslovená, zapojená do tohohle putovního štafetního čtení. A to knížky Jiřího Hájíčka, Plachetnice na vinětách, která měla být příští měsíc, ale bohužel máme situaci, jakou máme, tak to vydání knihy je posunuto na neurčito. Každopádně je skvělý, že Jiří Hájíček a nakladatelství Host vlastně poskytli tuto knihu československé Vogue a my máme tu čest si z ní už přečítat nyní. Já jsem 14. v pokračování a dokonce jsem si kvůli vám umyla vlasy a dala jsem si rtěnku, jinak celé dny trávím v drdolu a vzala jsem si i svetr, abych se i sama potěšila, že tady můžu s váma být. Takže všechny vás zdravím. Doufám, že mě dobře slyšíte. Zdravím i všechny kamarády, rodinu a novou rodinu, nový kamarády tady z československý Vogue. A doufám, že se máte hezky a všem nám držím palce, hlavně ať jsme zdraví a zvládáme to co nejlíp to jde, hlavně s radostí a tak. Tak já už myslím, že... Jo, a ještě jsem chtěla říct, že úžasná jedna věc, že já jsem dyslektik a dysgrafik, takže vy taky máte tu skvělou příležitost vidět, jak to vypadá v reálu, co to s člověkem dělá, když má něco číst. Ale já jsem hrozně ráda a Vogue je skvělý časopis, takže fakt mám radost, že můžu číst tady tu knížku a je super, že tady to Vogue dělá, takže mám velkou radost. Takže tak si dejte čaj, hezky se posaďte, kafičko, nohy nahoru, nebo jestli už ležíte v postelích, tak já vás uspím a hezkou dobrou noc. Tak, začínáme. Srpen 2018. Vrata na dvůr otevřená do kořán. Auto s cisternou pomalu zacouvalo až ke studni. Řidič vylezl z kabiny do půl těla svlečený. Jen v kalhotách od montérek. Pomohl Láďovi odsunout betonový poklop a potom do studny nasunuli ústí stříbřité hadice. V poledním žáru postávali na dvoře celkem čtyři. Ještě otec, opřený o hůl před prahem domu. A Marie, která přihlížela se slaměným kloboukem na hlavě v plném slunci. Šplouchání vody v cisterně jí v tom žhavém vzduchu nad zažloutlou trávou znělo jako osvěžující hudba z nějaké oázy. Dovážet vodu do studny, to jsem ještě neviděla. Zavoláš na vodárny a zaplatíš vodný a přepravu, řekl Ládě. To je všechno. Ty sucha už trvají druhý rok. Co budeme dělat? Co naděláš, když se odsud nechtějí hnout? Pohodil Láďa hlavou směrem k domku a k otci. Neměla by se o vodu postarat obec? Loni měli na návsi cisternu a tahali jsme sem vodu v konvích, na mlíko a v kýblech. Tohle mi přijde lepší. Když nákladní auto odjelo, rozhlédla se Marie po uprázdněném dvorku. Já se totiž ještě trošku toho směju, protože jak člověk má zavřený divadla, tak oni jsou tady v tom dialogu, jak já mám vždycky chuť toho hrozně jako hrát, takže se tady držím. Tak pardon. Takže se směju sama nad sebou. Tak. Otcovou obrazovou galerii museli předtím s Láďou odklidit. Teď se švagr šinul k Marijinému autu a ona
ho doběhla ještě, než nastartoval. Myslela jsem, že mi pomůžeš dát zpátky ty obrazy. Kašli na to. Ty prkna jsou hrozně těžký. Musím zpátky do práce, nemám na tuhle otcovou volpičárnu čas. Pomalovaná prkna stála stranou, opřená o stěnu dřevníků a bývalých stájích. Pražilo do nich slunce. Marie přemýšlela, že kulaté špalky, o které byla prkna předtím opřená, by snad dokoulela po trávě zpátky sama. Ale fošny s otcovými malůvkami na ní byly moc těžké. Ohlédla se a viděla, jak se otec odlepil ze stínu zápraží a vydal přes slunce zalitý dvůr. Poznal, nad čím Marie přemýšlí. Nech to tady. Přeneseme to s Láďou zpátky. Tati, ale ty to netahej. Nebudu se dívat na ty jejich protažený ksichty. Verča, Láďa a i máma. Ať si říkají, co chtějí, tati, pro mě jsou ty obrazy zajímavý. Otec ukázal holí na obraz, u kterého právě stáli. Znázorňoval koně, který vcházel do vrat. Perspektiva zvířecí figury byla trochu jako z modernistického obrazu. Koňská hlava a přední nohy byly z anfasu a zbytek těla z profilu. Marie se ohlédla k vratům, které Láďa zavřel, když odjelo auto s vodou. Horní linie jejich dvou křídel na malbě celkem odpovídala. To je Helena, že? Odpověděla Marie, jako ve škole, když pan učitel namířil ukazovátko. Jak to víš? Vždyť si nám s Verčou tu historku vyprávěl snad 100krát, když jsme byli děti. Jak se Helena vracela, když ji odvedli do státního statku. Poprvé jsem tomu nemohl věřit. Bylo to ve 54. To byl mariánský rok. Vrátili jsme se s mojí matkou zrovna z procesí z Římova. Já vyjdu na dvůr a vidím naší kobylku ve vratech. Utekla jim. Měli jste radost? Můj otec ne, protože věděl, že jí stejně musí odvést zpátky. Ale já pak už jsem se vždycky těšil. Támhle od Prahu jsem večer po práci koukal k vratům. Nechával jsem ji schválně pootevřený, kdy se tam zase objeví naše Helena. Marie nechala otce znovu odvyprávět všechno, co už dávno znala. Celkem 3krát se tenkrát Helena vrátila. Pak jí hrozně zbyli. Támhle neboštík Hanzelova táta. A přivázali napevno. A tyhle koně ukázala Marie na vedlejší obraz. Co to má být? Stádo jako někde v prérii. Když odešli v 45. ruský oddíly, zbyli tu po nich koně. Běhalo to po loukách, většinou byli zbědovaný a zranění. Lidi je chytali. Ale sem přeci přišli Američani, i do Krumlova. Jo, ale demarkační čára vedla až támhle za vsi, směrem na Budějce. Tam už byly Rusové. A táta s dědou právě tam nad lesem chytili jednoho valacha. Byli jsme nadšený. Jenže pak se mu na hlavě a na krku objevila vyrážka jak krupice. Kovář tedy ve vsi říkal, že je poštípaný od lesních much, ale nelepšilo se to. Tak přijel veterinář z Krumlova a řekl, že je to prašivina. Marie se otočila od obrazu k otci a všimla si tmavých skvrnek na jeho košeli. Zapíjeli se vládce. Zdvihla oči výš a z nosu se mu spouštěla krev. Podala mu kapesník. Tady si sedni do stínu a zakloň hlavu. To bylo pro hospodářství neštěstí. Zmoření prašivinou do stáje nesměl nikdo kromě dědy a mě. Mazali jsme toho valacha i naši kobylku. Naftou, svápenatou vodou a olejem. Je nám zvěrolékař nakázal. Bereš všechny ty léky správně, tati? Ale jo, beru. Naše Helena to od toho válečního valacha totiž taky chytla. Ptám se, jestli bereš správně množství těch pilulek. Musíš přesně podle toho rozpisu, co máš na těch kartičkách od doktora. A máma ti to ještě zvlášť vypisuje. Mazali jsme s dědou ty koně napřed hlavu a krk, druhý den přední nohy a břicho, třetí den záď. Celý najednou jsme je mazat nesměli.
aby neotekli, ale oni se drbali o hráby a o zeď. Svrbělo je to. A příští týden musíš zase do Krumlova na kontrolu krve. Jo, dobře. Tentokrát pro tebe přijedu já, ne Veronika, ve středu, abys věděl. Jo? Dobře a poslouchej mě. 2 dny jsme je pak nechali takhle namazaný a pak jsme je myli jádrovým mejdlem. Všechny tyhle věci byly po válce na poukaz. Něco se dalo sehnat bokem, ale za draho. Byla to patálie. Otec seděl opřený o zítku, u nosu si držel zakrvavený kapesník. Když se najednou chvíli odmlčel, připadalo Marii, že se přetrhla niť, která mu dodávala sílu a světlo do očí. Bylo jí to líto. A s tím Valachem to dopadlo špatně, já vím, to s nám taky už vyprávěl. Jednou ráno přijdeme do maštele a Valach nevstává. Pokračoval pomalu otec, ale Marie slyšela v jeho hlase únavu. Pokles o několik úrovní, jako by se jeho vlastní zájem vytratil. Veterinář řekl okamžitě na Jatka. Celou noc jsme s dědou nespali, leželi jsme tady v chlívě na slámě a děda měl v ruce nepřipravený nůž. Ale Valach se dočkal rána. Vytáhli jsme ho na vůz, prodali na Jatka a Hanzel stejně roztroboval všude po vsi, že u Bůčku je prašivina a v hospodě si od dědy s tátou prý odsedal, aby to všichni viděli. K večeru procházela Marie těmi otevřenými vraty ven, jako by vždycky prošla do jiného světa. Přemýšlela, který je víc její. Dvůr rodičovského stavení nebo ten svět za zítkou, kam odmala toužila uniknout. Vzpomněla si přitom na Mirku. Cestou k návsi na zastávku autobusu to vzala oklikou kolem její zahrady. Měla štěstí, zahledla jí ve stínu verandy venkovského domku a zakřičela. Když Mirka přišla, stály každá na jedné straně plotu. Co vaše, zeptala se Mirka. Každou chvíli tam vydám sanitu, vždycky ve mně zatrne. Pořád to ještě nějak jde. Marii to bylo nepříjemné dívat se na Mirku přes drátěné pletivo, ale musela by obejít celou zahradu. Pojď si s náma dát kafe, usmála se Mirka. Díky až jindy, mě to za 5 minut jede. Vašek tě do Krumlova hodí autem, jestli už teda neměl pivo. To je dobrý, Mirko. Mohla bych přespat u našich, ale stavím se jindy, slibuju, jezdím sem teď obdem. Mirka za tím plotem rodičovského dvora zůstala celý život. Vašek se k ním do domu přeženil. Přistavili podkroví a děti už dávno mají dospělé. Víš, na co si občas vzpomenu, Mirko? Schválně, jestli si to taky pamatuješ. Něco ze školy? Ne, přímo, ale z té doby. Jak jsme jednou spolu jeli do Budějic, a teda já jsem jela s vašima a s tebou. Už nevím proč. Já vím, naši tam jeli něco kupovat, novej boiler nebo tak něco, a ty jsi tam jela s náma. Kolik nám mohlo být? 3. třída? Asi jo, to byl výlet na půl dne. Táta vyřizoval ten nákup a my dvě malé holky z vesnice jsme spolu s naší mámou chodili po městě. Obě se té vzpomínce zasmály. První výlet do velkého města Český Budějovic. Už tehdy jsme byli obě těsně chytrý. A víš, o čem jsme si pak u vás v kuchyni povídali? Zeptala se Marie. No, to už nevím. Jak nás máma vzala do mléčního baru na puding v Kelímku? Bylo to někdy na podzim a my jsme nejvíc řešili, že lidi ve městě kupují jablka. Přišlo nám hrozně divný, vždyť na vsi se toho tolik válí. U nás v sadu a všude v zahradě. No jasně, zavýskla Mirka. Vzpomínám si, nemohli jsme pochopit, že si proto chodíš do obchodu. A říkali jsme si tehdy, ty lidi z města jsou úplně pitomí. Oni kupují jablka a brambory v krámu. Marie se té vzpomínce usmívala, ještě když seděla v autobusu. Za oknem ubíhaly oblouky, louky, dávno bez koní zanechaných armádami v okolí.
Vzpomněla si na otcův kapesník od krve a zavolala sestře. To není nic nového, to krvácení. Sestra to pronesla se svou obvyklou nadřazenou samozřejmostí, že ona už tohle všechno dávno ví, zatímco Marie neustále jen objevuje nějaké Ameriky. Ale trvalo to dost dlouho, řekla Marie. To je ten lék na ředění krve. Tvrdí, že ty léky bere správně, ale proberu to příští týden s doktorem. Třeba mu upraví dávkování. Táta už je tak naředěnej, že prostě krvácí z nosu. Každý škrábnutí je nebezpečný, tak už chápeš, že se ho snažíme držet doma od veškeré práce? Já to chápu, Verčo, tak na mě nekřič. Pomlka. No, to se teda hluboce omlouvám, ozval se po chvilce v telefonu. Sakra, proč jsi taková, Verčo? Já u našich taky pracuji, starám se, chodím za mámou do špitálu. To už se nemůžeš nikdy stihnout si to tady odpracovat. Zachrčel v telefonu Veroničin smích. Za ty léta, co jsem u našich na baráku dřela za tebe. Mám přece taky svůj život. To se táhne už dávno, holčičko. Všechna ta práce v sadu a na záhumenku, trhání jablek, dobývání brambor a v létě dělat scéna s tátou a na podzim zrejpat zahradu za tím, co ty se sválela v Praze na koleji. Studentka. A já odtřela na baráku všechny jarní úklidy a okna a velký prádla a když teklo do chalupy, tak jsem s tátou šplhala po střeše já, protože naše Marie nemůže, má přece závratě. Verčo, každý prázdniny jsem přece byla v Přídonicích a pomáhala. Jasně ty tvoje prázdniny. Přivezla jsi na chalupu kupu studentů, letní soustředění, četli jste si tu vaši literaturu a máma a já jsme pro vás vařili, obskakovali vás. To není pravda, sakra. Ne? Tak jsem si asi žila někde jinde a v jiný době než ty. Hovor náhle přerušen. Marie otáhla mobil od ucha. Kontrolovala signál nabití telefonu. Všechno v pořádku, povzdechla si. Ano, všechno v pořádku s telefonem, jinak ale 3. Autobus jížděl do města. Barevná zámecká věž v dálce působila ve sklánějícím se slunci neskutečným dojmem. Pastelová pohlednice pro turisty. Mami, já už se fakt blázním. Marie se už dobrých 10 minut probírala regály s knížkami a mladý prodavač pořád přecházel za pultem sem a tam s telefonem u ucha. To snad nemyslíš vážně, mami. Kolikrát Marie slyšela tyhle věty od své dcery. Vzpomínala a doufala, že snad ne příliš často. Možná v lenčině pubertě. Ten den měla na sobě černé tričko a džíny. Byl štíhlý, ale ramena měl. Představila si antickou sochu, jak by vypadala, kdyby ji oblékli takhle. Raději zase sklopila oči do knihy. Román Grahama Greena. Vytáhla z police záměrně, ale na stránce otevřela knížku namátkou. Odstavec, kde stárnoucí novinář Thomas Fowle mluví se svým románovým protihráčem a sokem v lásce. Mladík z dobré rodiny, agent tajné služby Alden Peel. Dobře, znala pointu tohoto příběhu. Přelétla očima kousek dialogu. Ježiš, to je v angličtině, tak to bude trapat. Have you had a lot of women fall? I don't know what a lot means. Dálky zní střelba a power ve strážní věži desítky mil od Saigonu vysvětlil mladíčkovi Pílovi, že muži bývají v mládí promiskuitní. Ze čtení ji vyrušil Filipův hlas. Omlouvám se, Marie, vím o vás, ale maminka se pořád zlobí. Jo, usmál se, tak nějak. Stála proti němu s otevřenou knihou. Zase nějaká důležitá věta?
To ještě nevím, jestli je důležitá. Přečtete mi ji? Ne. Právě vracela knihu do police, když ji náhle chytil za ruku a táhl k pultu. Kniha spadla na zem a překvapená Marie mu jemně stiskla dlaň a nechala se dotáhnout k notebooku, který byl vedle pokladny. Pustil jí ruku a ukázal, aby se posadila. Poslechla. Slíbila jste, že si přečtete úryvek z mého románu. Byla lehce vyvedená z míry spontánností tohoto mladíka. Teď přecházel před poutem, podobně neklidně, jako když před chvíli telefonoval. Marie se snažila soustředit na hustě popsanou stránku v textovém editoru. Četla pomalu a neustále se vracela a Filip chodil stále rychleji od jednoho regálu ke druhému. Pak se zastavil a vrazil se ruce do kapec a pohupoval se ze špičky na paty. V tom čekání na verdikt. To bude historický román? Vzhlédla Marie od počítače. Ano, konec 14. století České království. Marie dočetla stránku a vstala ze židle. Tak co, jaký to je? Neznám kontext. Jasně, že ne, ale ta stránka, co jste přečetla, co na ní říkáte? Že píšete jako prase a je tam asi 5 hrubic, interpunkce strašná, jo a slovo stlet dost divnej. Zaraženě na ní koukal. Zeptal jste se, tak odpovídám. Ale tady nejde o nějaký hrubky. Jak to, že ne? Spisovatel může dělat gramatický hrubky? Jo, klidně může, protože na to má lidi, nějaký ty korektory, redaktory. S úsměvem sledovala, jak se mladík rozčílil. Náznak vrásek na čele a trocha nachové barvy v obličeji. Tady jde přece o příběh. Ten z jedné stránky nepoznám. Řeknu vám ho, celý vám ho odvyprávím. Měla byste čas po 7, až zavřu? Můžeme to probrat třeba u vína. Najednou stála před knihkupectvím, slunce jí pražilo do čela. Myslela na konec jejich konverzace. Normálně si s tím mladíkem domluvila schůzku. Pustila se k řece, neslo se odtud hluk a křik. Vodáci na lodích proplouvali ve skupinách pod mostem a pokřikovali na sebe a mávali na turisty na břehu. Nevnímala ten ruch, opřela se o zábradlí mostku. Pro boha, co to děláš? Ozval se najednou. Marie sebou trhla, jako by to bylo na ní, jako by byla přistižena byť jen v myšlenkách. Byli to vodáci dole na řece. Zoufalý výkřik těsně před tím, než se loďka převrhla. Zbývaly jí 2 hodiny, vrátila se do bytu, dala si sprchu a převlékla se. Filip čekal na náměstí u Morového sloupu, jak se domluvili. Zdálo se, že turistů neubývá. Věděl o kavárně, kde našli volný stůl pro 2. 2 sklenice červeného vína. Já jsem Marie, ahoj. Přeci jen na chvíli zaváhal, tykání mu zpočátku moc nešlo z úst. Zamotal se trochu do historie křesťanských deskových obrazů. Téma krásnoslohé Madony. Píše se rok 1398 a člen papežské komise starý kněz putuje po českých zemích se svým mladým pomocníkem Jánem Matějem a pátrají po obrazech krásných Madon, které odvádí pozornost prostých mužů od bohoslužby. Putující dvojice kleriků zabavuje ty svůdné obrazy, aby pozdvihly upadající morálku ve farnostech. Vandrují pěšky královstvím a všechno je jde dobře až do okamžiku, kdy se mladý Jáhen zamiluje do prosté venkovské dívky, která mu připadá krásnější než ty nejhezčí Madony ze zakázaných obrazů. Ta venkovská holka je taková živočišná a mladá a toho Jána svede, když jednou nocuje na slámě. Vrhne se na něj. Počkej brzdi. No, bude následovat taková trochu erotická pasáž. To ti vadí? No, to by mi nevadilo, ale vadí mi, že už jsem to někde četla. Jak to? A ty taky ne. Jak to myslíš, Marie? Ale no tak. Co jsem měla jako číst?
Umberto Eco, jméno Růže. Zatvářil se otráveně, napil se vína. Baví tě to? Zdeptal se a na čele se mu objevilo těch pár legračních frásek. Co? Očividně ano. Co mě má bavit? Takhle mě deptat. Hned se neurážej. Tak podle tebe jsem plagiátor? To neříkám, to téma se mi líbí, jen ho zpracuji příběhem, který bude opravdu tvůj originální. Seděl a mlčky hleděl do sklenky s vínem. Směj se mi. Nesměju. Chvíli mu to trvalo, než se přestal tvářit na bručině, nakonec se i usmál. Ale já jsem tě varovala, Filipe, že si nemáš nic začínat docentkou literatury. Trochu mrzutý byl, ještě když vyšli před kavárnu. Doprovodím tě. Kde vlastně bydlíš? Já myslím, že už mě po dnešku spíš nechceš vidět, ne? Tak kde bydlíš? Trochu zvýšený hlas a zaznělo to v něm trochu panovačně, nebo majetnicky. Překvapeně k němu zhlédla, uhnul očima. V zámeckým příkopu u medvěda. Ahoj! Marie vyhlédla z okna panelákového bytu. Z druhého patra měla Milana, Šárku a jejich modré autíčko v dostatečném nadhledu. Na Milanově hlavě s bohémským účesem rozeznávala obrys tvořící se pleše. Šárka měla schovanou pod krempou bílého klobouku. Seběhla dolů. To vám to tak trvalo? Skoro celý prázdniny. Milan, fanoušek technických novinek, Marie halasně předváděl nový navigační software v mobilním telefonu, který je bez bloudění a vyptávání na cestu dovedl až pod okna Marína letního bytu. Po zbytek dne byl ale o poznání méně hovorný, než u něho bývalo zvykem. Při procházce vnitřním městem se Šárkou drželi za ruce. Zaháknutí do sebe malíčky. A v poledne pod pergolou restauraci a nechával, pergolou restaurace byl Milan k manželce pozorný a nechával mluvit spíší. Marie se slamákem na hlavě si v tu chvíli připadala jako venkovanka, která vyzvídá, co se děje ve velkém městě. Dělila pohledy mezi Šárku a Milana. Když přišla řada na ní, snažila se jim říci, na co v létě tady v Krumlově i v Přídonicích přišla. Formulovala si to tím i sama pro sebe. Ponurý leden a únor v Praze, jaro plné cest na jih a zpátky do města. Nečekané, neočekávané prázdniny v sestřině bytě s cestami za rodiči. A tvůj nápad s domkem na venkově? Ozval se Šárka. Milan mi o tom řekl. Ne, bylo to jenom chvilkový hnutí mysli. Zůstaneš teda v Praze? Přikývla. Takže odchod z fakulty už nemáš plánu? Zeptal se Milan. Zjistila jsem, že nedokážu úplně změnit kurz. Otočit loď o 180 stupňů. Po obědě si dali kávu a sledovali ruch přeplněných krumlovských uličkách. Marie měla z tohohle prázdninového setkání, kterého se nejdřív trochu obávala, nakonec dobrý pocit. Konečně se jí zdálo, že si dokáže vychutnat přítomnost. Prázdninovou náladu k letní lenošení hovor s přáteli. Odjeli na pískovnu a když je pozorovala, jak v plavkách odchází k jezeru, Milanovo zvětšující se břicho a šáčinu bledou neopálenou kůži, připadalo jí v tu chvíli, že všechno je, jak má být. Dokázala na chvilku usnout ve stínu na osušce. Filip. Já jsem si totiž dala budík, aby to trvalo tu půl hodinu, co to mám. Tak já to ještě přečtu rychle odstavec a doufám, že jsem to neskazila autorovi, naopak jsem se snažila se svojí dyslexií a dysgrafií. Tak ale jenom ještě tady přečtu. A třikrát na krátkou chvíli se
tohle jméno rozsvítilo na displeji Mariina mobilu. Milan si to pokaždé všiml. Placatý telefonek ležel vedle její hlavy na ručníku a Milan měl společenskou deku se Šárkou hned vedle. Opíral se na loktech, na zádech se mu leskly čerstvé kapky vody. Když mobil zacinkal znovu, otočil k němu hlavu, potom k Marii. Jejich pohledy se střetly. Marie se neurčitě usmála a telefonu si nevšímala. Zase zavřela oči a položila se čelem na osušku. Výraz Milanovy tváře jim říkal doznívajícím obrazu zavíčky. Když se pak později oba manželé zvedli, že se půjdou ještě vykoupat, sáhla Marie po telefonu. Jakoby tušila, co se stane. Podívala se za odcházejícími. Milan za ní se otočil a viděl ji, jak se čte zprávy. Zachytila pohled jeho očí. Co kdybych zkusil jiný téma? Nějaké krumlovské třeba, mor. Marie si četla tuhle třetí zprávu. Právě odepisovala, když oba přicházeli zpátky. My už vyrazíme, Marie. Podívala se na Milana překvapeně. Oba se Šárkou tvářili tak podivně, odhodlaně až vážně. Ale říkali jste přece, že si ještě zajdeme společně v Kromlově na večeři. Milan si vzpomněl, že má na večer ještě nějaké něco domluveno v Praze, řekl Šárka. Jedno kromlovské téma mě napadá. Večer ti zavolám. Odeslala SMS-ku a mlčky již sledovala, jak se oba utírají do ročníku. Jakoby už neměli čas počkat ani 10 minut, až oschnou na slunci. Cestou zpátky do Krumlova už hovor docela vázl. V maličkém Peugeotu nebyla klimatizace a otevřenými okýnky na Marii na zadní sedačce táhl horký vzduch s vůní rozpáleného asfaltu a ten proudí cuchal rozpuštěné vlasy jako fén. Nechala se vysadit na okraji města a Milan se Šárkou pokračovali směrem na Prahu. Tak to je všechno. Tak já strašně děkuju, že jste tady byli se mnou. Děkuju československé Vogue a i Jiřímu Hájíčkovi a vám všem, kdo jste tady se mnou byli. Bylo to hezký. Pokračování bude zítra. Zítra vám bude číst moje kamarádka a kolegyně Hanka Wagnerová. Nech zdravím rodinu Natálku, Andreu Běhunkovou, tetu Romanu a všichni, kdo jste tady. A přeju vám, abyste se měli hrozně hezky a ještě jednou se omlouvám za dyslexii, dysgrafii. Je to se mnou napínavý v tomhle. A přeju vám hezký dny a každopádně, pokud jste to nestihli, tak se to bude sdílet a budete to ještě moc si znovu pustit ve stories na československý Vogue na Instagramu a i na www.vogue.cz. No a to jsem si řekla všechno, tak se mějte hezky a moc vám děkuju. A hlavně se držte, opatrujte a mějte radosti malý a choďte na tajný